číslo 4 Senzitops Jeřinou Andrésovou a číslo 5 Knee Street Svendulou Korečkovou. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí doskvík dnešního programu Simpsonova cena, cena druhé kategorie na 1200 metrů pro dvouleté koně odstartován Stratovarius a Imperiodu do čela dostihu. Za nimi na třetí pozici vyráží znějšku Knee Street, na čtvrté je na bariéře debitující Banambu a na páté pozici potom Senzitops. Koně rychle točí do lahovického oblouku a v čele dostihu je to s náskokem dvou délek Stratovarius v sedle s Jaromírem Šafářem. Osmistovka do cíle, na druhé pozici za ním je teď Knee Street, která se tam posunula přes Imperia. Knee Street zkrátila svůj odstup od Stratovaria zhruba na jednu délku. Třetí je tedy Imperio, na čtvrté pozici točí do cílové roviny Banambu a pětici uzavírá Senzitops, nicméně Stratovarius tam vybočil Jaromíru Šafářovi, vrací se zpátky, ale do čela dostihu mezi tím přešla Knee Street, 400 metrů do cíle. Knee Street ve vedení Stratovarius na druhé pozici, na třetí pak u bariéry Imperio, čtvrtý zvnějšku Banambu, pátá Senzitops. Koně jsou před poslední dvoustovkou a Knee Street jako favoritka dostihu uniká soupeřům a jednoznačně dominuje v Simpsonově ceně 2022. Knee Street zvítězí i ve druhém startu kariéry. Na druhé místo se dostal Imperio, na třetí nakonec Banambu, čtvrtý Stratovarius a pátá Senzitops. Viděli jsme třetí dostih dnešního dne Simpsonovu cenu a suverénní vítězství favoritky k listině číslo 5 Knee Street ze stáje 3 Hertz s žokejkou Vendulou Korečkovou. Neoficiální pořadí v cíli třetího dostihu, první místo číslo 5 Knee Street, druhé místo číslo 3 Imperio, třetí místo číslo 1 Banambu, čtvrté místo číslo 2 Stratovarius a páté místo číslo 4 Senzitops. Prosím pozor, klisna číslo 5 Knee Street byla vybrána k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, číslo 5 Knee Street na antidopingovou kontrolu.